Praha zavede MHD zdarma v případech, kdy je v metropoli vyhlášena smogová situace. Rozhodli o tom pražští radní. Ovzduší nám znečišťuje v Praze z 80% automobilová doprava. To znamená, ve chvíli, kdy bude vyhlášena smogová situace, bychom rádi automobilovou dopravu co nejvíce omezili a proto vyhlašujeme MHD zdarma. Lidem, kteří už časové jízdenky koupené mají, město peníze v případě vyhlášení smogové situace vracet nebude. Jeden den veřejné dopravy zdarma tak vyjde magistrátní pokladnu celkem na 5 milionů korun. Podle některých opozičních politiků ale bude problém s kapacitou veřejné dopravy. Že dáte MHD zdarma, tak co z toho vlastně prakticky vyplývá? Vyplývá z toho to, že můžete nafouknout některé spoje? Já si myslím, že už není to možné. Že kapacitně už více lidí se nepřepraví. Buďme realisté, ne všichni budou schopni využít té možnosti. Je nepravděpodobné, že například živnostník, který musí vést materiál k zákazníkovi, ho poveze MHD, ale přesto je to konkrétní opatření, které může trochu ušetřit automobilové dopravy. Kromě vyhlášení MHD zdarma budeme taktéž informovat městské firmy, městské části a zaměstnance magistrátu, kterým bude doporučen home office a také, aby při cestě do práce nevyužívali tedy automobily, ale využili hromadnou dopravu. S tím, že třeba při smogové situaci předpokládáme také omezení služebních cest automobilem. Město nyní připravuje i další opatření, například vyhlášku omezující topení tuhými palivy či častější kontroly aut ve spolupráci s policií. Natálie Forsterová, Televize Praha.